Dneska probíhají tady střelby z minometu, což je přímá palebná podpora mechanizovaných jednotek. A chtěl bych tomu ještě podotknout, že to probíhá ve spolupráci s dělostřeleckým průzkumem z 13. dělostřeleckého pluku. A budeme tady plnit podporu až na vzdálenost 8 km. Cílem je hlavně podpořit vlastní manévrové mechanizované jednotky palebnou podporou. Momentálně máme k dispozici minomet 120 mm vzor 82, který pro představu váží zhruba 240 kg. Má dostřel 250 m až 8 km a operujeme z 12 kusů v rámci baterie.